Vítám vás všechny u dalšího videa. Dneska tady máme netradiční video, máme tady něco jiného, než na co jste zvyklí. Dneska se podíváme totiž na jednoho člověka, který mi na téhle scéně už delší dobu vadí. Já už jsem tady na tomhle YouTube 6 let a nikdy jsem neměl chuť, potřebu ani důvod rejpat do někoho nebo si do někoho navážet na videích nebo prostě reagovat na nějakého jiného člověka. Jsem taky v takový té československé Supercell komunitě a dá se říct, že už jsem tady od samého začátku, co točím Clash of Clans, což je teda nějakých 5-6 let taky. Clash of Clans ale není jediná hra, kterou Supercell udělal. Supercell taky udělal Boom Beach, Clash Royale, Heyday a potom taky třeba Brawl Stars, což je hra, která momentálně nejvíc frčí, která nejvíc frčí na mém kanále a která frčí taky na kanále Petra, což je youtuber, který v téhle komunitě extrémně leze krkem. A chci vám prostě o něm něco vysvětlit, chci na něj prostě v dnešním videu zareagovat. Nemám v úmyslu tady točit video za videem a dělat nějakou YouTube válku nebo něco na tomhle smyslu. Zároveň vás taky ujišťuju, že tady to není nic domluveného, jak to tak v dnešních YouTube válkách bývá. Tohle je prostě real věc, můj real názor a fakt jsem v dost dobrý náladě na to, abych zrovna takovýhle video natočil. Nejdřív se podíváme na Petrovo kanál. Petr má 134 tisíc odběratelů, natáčí převážně, koukám, Brawl Stars momentálně, občas natočí nějakou reakci, dřív točil Clash Royale, k tomu se ještě taky dostaneme. A když si rozklikneme jeho videa, tak je vidět, že Brawl Stars je momentálně content, který na jeho kanále frčí nejvíc. Co on ale točí? Jak dostat legendu v Brawl Stars? S tím, že na miniatuře je ještě napsaný tajný kód. Takže údajně, co jsem se takhle teďka dozvěděl z tohohle z toho videa, tak bych měl získat v Brawl Stars legendu tím, že použiju nějaký tajný kód, který mi nejspíš Petr v tom videu ukáže. Další video. Zdarma nový skin na Leona v Brawl Stars. Já, pokud se nemýlím, tak ten skin si musíš koupit v shopu, musíš ještě počkat, abys tam ten skin objevil a stojí 80 gemů, což má hodnotu snad 100 nebo 200 reálných korun. To se mi taky nezdá zadarmo, ale dobře, pokračujeme dál. Opening 15 nových brawlerů za jedno video, tohle mě zajímá, na to se podíváme rovnou. Takže lidi, já vás všechny vítám zpátky na kanále. Dneska, dámy a pánové, tady opět máme nový rozhled Brawl Stars a v dnešním videu se podíváme na ty nejvíc šílený momenty, které kdy byly zaznamenány ve hře Brawl Stars a například na to, jak bylo otevřených 15 nových brawlerů za jedno jediný video. Takže jsem... On to udělal takhle chytře, Petr. Ne, že by ty brawlery v těch Českách otevřel on, ne, že by on udělal ten opening, ne, že by do toho videa někam napsal, že tohle je reakce na ostatní tvůrce. On se vyloženě v tom názvu a v té miniatuře vydává za toho člověka, co ten opening dělá. Ne, tohle je prostě jenom zavádějící název, abyste šli a klikli na jeho video a prostě tady reaguje na nějaký Brawl Stars momenty. Jak vypadá Minecraft skin na legendárního brawlera? Opět nový rozhry Brawl Stars a dneska jsme opět na Brawl Stars Redditu, takže... Brawl Stars Reddit, další reakce, další zavádějící věc na miniatuře. Nové skiny, které přidají do Brawl Stars. Kámo! Ne! Tady ten skin do Brawl Stars nikdy nepřidej. A to, co tam je vlevo, to je nějaký něco mezi džínem a něčím vocasatým. Jak můžete vidět, ty videa už jsem si pouštěl, protože jsem chtěl vědět, s čím mám v dnešním videu tu čest. Co on v tomhle videu udělal je, že prostě reagoval na další Reddit obrázky, kde lidi vkládali svoje skin ideas, což jsou nápady na skiny, který by možná Supercell mohl přidat. Ale neznamená to, že tam ten skin bude a už vůbec ne duhový Leon. Je chytrý, Petr použil tam Leona, což je legendární brawler a samozřejmě ví, že potom lidi půjdou, že jo? Jak bychom mohli zdarma dostat nového brawlera? Hele, je tam ještě Crow vyfocený. Já už to ani nechci rozklikávat, mě už to nezajímá, jak to získám zdarma. Největší opening na světě v Brawl Stars. Počkej, nech mě hádat. Bude to další reakce? A v dnešním videu si, dámy a pánové, ukážeme ty nejšílenější světové rekordy, které kdy byly pokořeny. Výborně, tak jo, taky to nebylo od tebe. Hele, natáčíš ty vůbec něco svýho, nebo jenom reaguješ na ostatní a vykrádáš content? Jak získat legendu Brawl Stars? Hele, 3 týdny starý video, 83 tisíc lidí se na ně podívalo. Já chci taky legendu Brawl Stars, chybí mi ještě Crow, tak mi vysvětli, jak ji získám. Povídej. První zajímavá věc, která vás určitě zaujme na jeho kanále, je hodnocení, který se nachází pod jeho videem. 5000 lajků na 1000 dislajků, to už je poměr 5:1 a to není úplně jako standardní poměr, ok? Tady to už je náznak toho, že na tom videu není něco v pořádku. Podíváme se schválně do komentářů. Kartu nemůžeš dostat z bonusu, to až do tého políčka v čestě. Možná se Petr spletl, ale nejspíš to v tom videu řekl. Takový blbosti, jak tomu někdo může věřit, bohyne, taky tomu nerozumím.
Ty si myslíš, že kódy budou fungovat, to je smutné. O čem tenhle ten kanál je? Je to, že on vám tady reaguje na Brawl Stars content ostatních a občas udělá nějaký teoretický video, kde vám vysvětlí, jak získáš legendárku nebo jakýkoliv jinýho brawlera do Brawl Stars zdarma. Dobře, podíváme se na to nejnovější video, to mi přijde docela zajímavý. Tady čo lidi, já vás všichni vítám zpátky na kanále, dnes krámy a páne. Mimochodem, a chci teda ještě uvést do děje to, proč zrovna na Petra reaguju, proč mám pocit, že já k tomuhle tvůrci mám co říct. Mám k tomu několik důvodů. Poslechněte si, jak on reaguje. Já vás všichni vítám zpátky na kanále. Dnes krámy a pánové, tady opět. Dobře, chápu, snaží se být energický, nechce v tom videu spát, takže trošku falešně vykřikuje. OK, to je běžná věc na YouTube, tomu nechám bejt. Akceptuju to, jo? Já jsem ale Petra měl možnost potkat osobně, bylo to na YouTuberingu tenhle rok. Věděl jsem o tomhle tvůrci už asi tak 2 roky dozadu, ne-li víc, kdy tady ten člověk ještě vlogoval. Dělal úplně nejvíc pohodový videa, nejvíc pohodový vlogy, kde prostě chodil po pokojičku, natáčel se a říkal, co je v jeho životě novýho. A upřímně, mý 14-13 letý já to bavilo, já jsem prostě měl rád jeho tvorbu, přišel mi velice v pohodě a proto jsem 2 roky zpátky, podíváme se na to, s ním natočil video. Petr versus Ogi Clash Royale. Je to teda 2 roky starý video, kterým se mu v té době strašně moc pomohlo, protože můj kanál na tom byl velice v pohodě a on mi přišel jako takový člověk, který prostě potřeboval pozornost a já jsem mu prostě chtěl v té době pomoct, protože se mi líbilo, jaký obsah dělal a říkal jsem si, OK, další Clash Royale youtuber, co by se chtěl předat do té naší komunity, tomuhle člověku prostě pomůžu. Jak můžete vidět, hodnocení tohle videa je normální. Prosím tebe, jsi tady? Se Škodíkem. No dobře, tohle je 2 roky zpátky, jo, bereme to trošku s nadsázkou. Hráli jsme prostě Clash Royale. Takže s Petrem jsem volal, natáčel, viděl jsem ho osobně a vím, že to, co on teďka dělá, samozřejmě není klasický Petr, kterýho byste potkali na ulici. Tohle je přesně ten člověk, u kterého prostě víte, že z toho YouTube má úplně minimální požitek a snaží se z toho maximálně vydělat, protože, pane bože, chápu, OK, i já mám z YouTube peníze, i já jsem z těch peněz nadšenej a samozřejmě je to dost důležitá součást celého toho fungování toho YouTube, protože do toho vkládám veškerý svůj volný čas, baví mě to tvořit a jsem hrozně rád, že za to ještě můžu být odměněný. Proto si myslím, že mám videa na úrovni a nestydím se to říct, protože prostě nedávám videa každý den, snažím se je prostě stříhat, snažím se donést kvalitní content a myslím si, že vy to oceňujete. Protože prostě pod mýma videama je 98 až 99% poměr lajků versus dislajků. Co znamená, že pod mým videem je jedno, max 2% dislajků, zbylých 98,9% jsou lajky. To se tady prostě říct nedá. Můj velký point je prostě tohle. Všechny videa, které prostě od tohohle člověka vidíte, nebo minimálně 50% z nich, jsou úplně plný lží. Kdyby on aspoň, jako ten blbej Ondra Vlček, uvedl do popisku, toto video slouží pouze pro zábavu, toto video je falešné, nic takového tady nenajdete. Zase, nejnovější video, který vydal momentálně včera, má tady 2100 lajků a má tady 241 dislajků, což prostě zase není to úplně nejlepší poměr. Podíváme se, co říkají jeho diváci. Petře, utni tyhle videa, kódy nefungují. Sice jsem video ještě neviděl, ale už vím, že bude fake. Fake jako vždy, jak máte rovnaký názor, dajte like. No určitě vidím jasnou legendu, kdo je se mnou, like. Debile, kdy už konečně pochopíš, že žádný kód nefunguje, je to blbost, abychom si to ujasnili. Petr není hloupý člověk, on si je moc dobře vědomý toho, co dělá. A je to úplně jednoduchý. On prostě jenom ždíme prachy. Podíváme se ještě na jeho kanál jednou. Jeho videa mají 10.38, 10.03, 10.03, 10.03, 10.14, 10.11, 11.03 a tak dále a tak dále. Sedne si k tomu svýmu počítači a řekne si, páni, nový den, nový úkol, natočím falešné Brawl Stars video, natáhnu ho na 10 minut a 3 sekundy a budu šťastný jak lečo, pak už budu sledovat prachy na svém účtu. Mně na téhle komunitě strašně záleží. Máme tady strašně úžasný lidi, ať už... Potřebuju to rameno už. A to ať už Petráčka, ať už je tady Fifko, který občas natočí nějakou Supercell hru. Jakub Destro, potom Myškin, který se ještě stále věnuje Clash Royale a Clash of Clans tvorbě. My jsme byli vždycky úžasná komunita, která prostě znala svý lidi. A mě prostě strašně mrzelo, že takovýhle člověk nakráčel do té naší komunity a začal tvořit tenhle obsah. Strašně mi to vadí, doufám, že si uvědomíte to, co tady ten člověk dělá, doufám, že si uvědomíte, že to dělá špatně. Doufám, že jste si odnesli něco z téhle reakce. Doufám, že s mýma názorama souhlasíte, pokud chcete, můžete jít a Petrovi tam napsat nějaký pozdrav do videa. No a takhle nakonec tady mám ještě vzkaz pro tebe, Petře. Doufám, že v sobě najdeš alespoň kapku soudnosti a že s tím trash contentem přestaneš, anebo ho alespoň nějakým způsobem zmírníš. Petrovi jsem psal, dostal jsem od něho povolení použít nějakýho scénky ve své reakci a doufám, že ti ta faleš, kterou jsem zanechal v těch zprávách, chutnala. Protože se říká, že vlastní medicína chutná nejlíp.